momenty dnešního zápasu. Pardubice se dostali do vedení už první třetině, kdy nahození Karla Nedbala ideálně tečoval Michal Pokobratský a v minutě 15. poslal pardubické Bčko do vedení. Přerov kontroloval z přesilové hry, kdy Černého asistenci proměnil ve střelenou branku Tomáš Doležal. No a poté přišla zmiňovaná druhá třetina a tři akce Dynama, které rozhodly o bodech pro pardubickou rezervu. Daniel Rákos a jeho parádní asistence na hokejku Karla Nedbala. 2-1 pro Dynamo. 29. minuta a přesilovková kombinace také. Na druhé straně po ose Hrníčko Mikiska došel puk až k Tomášovi Urbanovi a nejproduktivnější hráč pardubického Bčka trefil více přesně. No a po přesilovce dali Pardubice gól i při vlastním oslabení, kdy parádní práci Jakuba Lichtága dokonal kapitán Tomáš Kaut a uzavřel účet dnešního utkání proti Přerovu na konečných 4-1. Dámy a pánové, děkujeme za sledování dnešního zápasu a uvidíme se zase na dalším duelu Šance ligy. Příjemný večer.